Takže já vás zdravím, přátelé. A dneska jsem si pro vás připravil avizovanou předělávku závaží. Proč jsem ty závaží předělával? Samozřejmě. Tak už jsem neměl ty závaží 12-kilový originální, kam přidělat. A na traktůrku je místo, to bude vidět i na tom videu, jsou vepředu před motorem takový parohy, na který se dají pověsit frézy na rotavátorování. A já jsem tyhle ty místa využil k zavěšení těch závaží, které mě zbyly, takže teď mám na předku 24 kg závaží originálního. Vyrobil jsem k ním držáky, aby to vlastně šlo použít. Takže tady je materiál připravený na výrobu držáku závaží. Tohle originál závaží Hecht. 12 kg. A jelikož mi zůstaly z těch kol od toho Hechtu a je mě líto to vyhodit, tak jsem přemýšlel, jak to udělám, abych začížil ten předek pro orbu. Takže tady mám takový destičky, to na videu nebude, ta příprava. Takže v podstatě deska přijde přišroubovat, do ní přijde vevařit tahle trubička. Mám tady tyhle dírky, protože Hecht, to vám tam ještě ukážu, má před motorem takovej držák se stojánkem. A ten držák se dá použít na, pokud chcete rotavátorovat, tak si na to nasadíte ty frézy a jedete po vlastní ose na to místo toho rotavátorování. No a já to využiju na chycení těch závaží. Takže pak by to mělo vypadat nějak takhle. Takže to je v celku jasný. Já jdu svářet a ukážu vám pak hotový kus. Tak a tady jsou slíbený držáky na ty závaží nabarvený. Já to namontuju na to závaží, ať je to vidět, jak to vypadá. Tak tady to je namontovaný. Je tam i praktické držátko. No teď to pověsíme na traktor. No takhle to vypadá na traktoru pověšený. Jednoduchý jako facka. Tak a tohle je konec. Já vám všem děkuju za shlídnutí a pokud můžete, sdílejte, lajkujte, komentujte, dávejte odběry. Příští video snad už bude, doufám, ze zkoušky orby. Takže jo, mějte se fajn. Ahoj.